Prajáno, orientální lilie, královna květin, co tomu taky říká, orientální lilie, tohle je odrůda Prajáno, luxusní odrůda od společnosti Qualilis, takhle vypadá v kvalitě 5 a více květů, pojďte se na ty obrovské květy, my je vozíme takhle zavřené, přímo od pěstitele, krásně se vám otevřou a nádherně voní. Tohle je 10 kusů jenom, 10 kusů je takhle obrovská kytice. Prajáno, orientální lilie.